Dobrý den, toto jsou typy lidí učitelů. 20 těch knížek. Takže děti, kolik je 1 plus 1? Já vím, Kolik? 2. Ne, jsou to 3. Máši, jsou to 3. Teď je to 2. Ne, tak to teda není. Jak? Tak, dobrý den, žáci, pokud jste si všimli, vaše bančaka dneska tady není, mentálně to nezvládla a zemřela. Rest in peace, takže já jsem váš nový zastupitel a nebojte se, já nekoušu. Tak, můžeme jít na to. Tak, kolik je 2 plus 2? 5. Teď skoč z okna! Tak. Tak, dobrý den, třído, dneska tady budu učit. Pane učiteli, ale já jsem to mu rozbila hlavu. To nevadí, ten zavoláme nemocnici. Dobrý den, žáci. No, Můžu jít na záchod? Pane učitele? budu prdele. Učitele? Učitele?